to bylo typické pohárové utkání. Samozřejmě se ten výsledek ten výsledek byl těžký, jako se, než jsme se k němu dopracovali, protože ten zápas, ten první pole nebyla podle našich představ, jak jsme chtěli hrát, ale na druhou stranu byli jsme pozorní, hlavně směrem dozadu. Myslím si, že už je tady konečný výsledek, Hlučín, Viktoria, Plzeň, 3-2. Spíš mě trápí ta závěrečná šance, kterou měli do té prázdné brány na 1-1. To by bylo 1-1, jsme to těžko ještě dohonili, takže... Ale my jsme se přišli pro postup, to se nám podařilo a soupeř už potrápil Slávy, vyřadil Pardubice, takže si myslím, že je dobrý výsledek. No, tak my jsme, jestli jste si všimli, jsme to změnili, hráli dneska na tři obránce prakticky, dali jsme prostor tam i mladým nebo mladému hráči, nebo stoperovi z dorostu, takže možná ta součinnost ještě nebyla taková, takže proto si ty Valvary možná ty šance vypracovat. Nikuta hrál velice dobře, podle mě neudělal nějakou závažnější chybu, bránil to poctivě, hrál jednoduše to, co bych od stoperů chtěl, aby si ten život nekomplikovali. Ano, teďka zůstaneme, cestujeme do Plzně a víceméně ten kádr zůstane tak, jak je tady společně, takže nikdo ho neopustí a budou se připravovat na Plzeň. Tak přijeli jsme z Mladé Boleslavy, zdravíme všechny, co tam přijeli, fanoušky z Ostravy, co to měli dál než my, a čau. Čau, čau. Nárez, Baník. Z Ostravy, dojezd. Jo, z Ostravy, dojezd. Nárez.